là. Yes. Spronienor. Just got through to HQ. Almost all fortified positions are reporting surprise attacks. This is not an isolated incident. It's a coordinated assault. But how did this happen? Where did they come from? Who's controlling them? Gransky. All surviving units are being ordered to fall back and regroup. Trošku mi to připomíná jak Left 4 Dead. Nebo... Nebo ten... Živý mrtvý. Tak. Mosinan. Yeah. Vezmeme. A to máme vylepšeno, kurva. Headshoty. To musel normálně. To si vezmeme. To je náš vylepšený. Kránsky. Nic jiného. Mačeta. Počkej, ale my tu máme... Že si můžeme něco vylepšit. Co? Tak co teda si vylepšíme? To je tu to je zajímavé. Pěstí. Jde to vzít, nejde. A vylepšit to nejde. Ani nemůžeme vzít něco navíc. Ale to bychom mohli vylepšit. Yes. Nejde. Čekaj, tady je normální broka. A ta... Aha. A my si vezmeme tady to, to máme vylepšené na max. A... Už na pistolku. Víc damage, ale já ani tak pistolku nepoužívám, ty vole. Víš, tu je 10 to. Tak co si vylepšíme? Už nejde. OK. Olečím se. Jo, to už jsme si vylepšili, dobrý. Tu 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 tu.
I should give your gun some added oomph. Have fun. Thank you, Edie. I'll make sure to use them. Aha. Uh-huh. Proběhneme. Oh yeah. Kurva, ratatatatatata. Už nemáme moc munice. Cípni, zmrde. No. No. Cípni. Nějaký Rus. Hej, Rusáku. Jak to z nich vypadlo? Počkej. Tu je nějaká tržnica. Chtěl bych na to zapomněl se podívat. To si vezmu. Něco tady? OK. Mrtví. Co to tu je? Oh yeah. Jdeme dolů. Zmrt. To zmrdí. Vylez tady odsuď, kurva. Zmrdí.
Co dáme tu střílíš, ty zmrdé? A do píči. Kurva, jak se to hazelo? Zmrdi, skurvení. Ty zmrde. Neříkej, že tu nám, za mnou řve, no jasné. Jep, zmrt. Já říkám, že to někdo řve. Tu nikdo? Jak já ty čuráky nesnáším. To nemůžu říct, takže co to tu je? Nic zajímavého. Jdeme nahoru. Zas? Kolik vás tu je ještě? Trulička. Oh yeah. Jo, já vím, já vám pomůžu. Skvěl, jestli tu je nějaká trůla, ty vole. Předtím tam byla. A já... Haleme se. Ty jsi tu uvízl? Čurák jeden. Fufufufufuf. Lékárnička. Čka, a co je tady vzadu? Nic. Že to neodstřelilo. Tak, co tu pro mě máte? A čepicu. Na to se podíváme, počkej, jak... Na to se... Aha, to máme tu. To se potom asi nasadím. Jo, na to seru teď. Tak, my se máme dostat tam.
Zas vlak s tým na něm čuraba. To tu tak bloudíš, ty zmrde. Cípni. Headshot. Tak, doplníme se. Olala. Ajajaj, ty zmrdu, bude a bude furt přibývat. Kurva. Kurva, a už jdou za mnou. Papa! Ne a ne, aby zemřeli. Čuráci jedni. Čurák. Ale trochu aj, jak říkám, ještě mě to aj trošku připomíná Doom. V těch... z Liquidu tady. Zmrdí to jsou. A valíme na vrch. Ahoj! Oh yeah! Ty pičo, tak to je parada.
To pičuješ. Proč to je vzít? Jo, bo máme to, že? To tež nejde, jsem full. To je v piči, ty vole. A tady ti šulíni, o, dívejte se. Oni si nedají pokoj. Jep. Aha, tu jste, vy šulíni. Ani se nesnaž. Otevřeno. Co ty tu píčuješ? To si vezmu. Co to tu máme? OK. Tu stále máme už jenom to. Tak si to tu vezmeme. OK, a jdeme použít. Kdyby to bylo poslední a pak bude další sebe otevírat. A ne, boss fight. Do píči. Musíme se ločit. Hlavně toho šulína musíme zlikvidovat. Čo, jich tu je čím dál víc? O! Ha! Tak pojďte vyčurat. To jsou aj ti bombéři, ty vole! Počkejte, já si jo, tady poškrabu. Ouško. Huhuhu, ty vole, čedé. Jaj.
Jo, tam stůl padají furt. Otevřelo se mi. Kolik ještě jich tu spadne, ty vole. Aspoň než dojdou ke mně. Jsem dobrý, ne, kurva? Zvládli jsme to, Tome, zvládli! Aha. Tady už to čede zapíchneme. To už pokračujeme dál. Ale ještě vám ukážu, co vás čeká příště. It wasn't just Milan. Bases have been going dark all over Europe. Command has ordered all teams to evacuate to fortified positions. Venice is the nearest. We can only hope it's still intact. Rendezvous with Captain Dutton and help him hold the city while our occult experts figure out what's causing this and how we can fight back. Takže tohle vás čeká příště. Ve Venici. Tady nás to potom čeká, čede. Ježišmarja. Bavilo mě to hodně, čede. Ti zombíci, ty vole, kteří se kurva znovu zrodí, vole, ti Němčouři zasraní. Teď proti Německu nemám nic, ale jako říkám, teď jako v té hře, myslím. V té hře, jak Hitler a jeho armáda nemrtvých prostě drtí celý svět, zabíjejí a oživají znovu a znovu. No nic, čede. Ještě se podíváme na rekord, jaký jsem dal. Bite. No pěkný. Takže víme, jací newpy tu jsou. OK. A loučím se s vámi a myslím, že aj zítra spustím streameček. Nevím co. Ale asi možná typu, že Evil Within. Možná. A ještě tam mám další hry, takže. Ale uvidím, možná ani ten Evil Within nespustím. Nech se překvapit.
něco spustím. A určitě se zase opět budu těšit na vás, vy kurvičky. Čus. Avea! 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 Lord Lucifer. Avea. Čus.